Hezký den. Nevím, v jaké fázi života se nyní nacházíte. Nevím, jestli jste viděli informační stránku o tomto meditačním programu, která je pod videem, jestli jste viděli ty videa, která na ní jsou, nebo jestli jste četli ten text. Nevím, jestli jste již prošli nějakým mým jiným meditačním programem, nebo jste si v minulosti koupili jiné online meditace nebo online kurz od někoho jiného. A nebo jestli se mnou potkáváte úplně poprvé. Ať už tak nebo tak, tak se nyní pravděpodobně nacházíte v jedné ze tří situací. Buď se vám ve vašem životě prostě nedaří. Jste zklamaní, frustrovaní, nebo i nějakou dobu se vám dařilo, ale přestalo to. Ta vášně a chuť do života odešla. Nevíte, jak vydělávat více peněz, nevíte, jak mít lásky plné hluboké vášnivé spojení ve vztahu se svým partnerem a tak dále. Hledáte řešení na své životní problémy, na svou životní situaci. Hledáte řešení, jak to udělat tak, abyste si dali do život dokupy, aby vám život začal fungovat, abyste si splnili to, co chcete. Možná jste už zklamaní ze všech možných kurzů osobního rozvoje. Možná jste některé vyzkoušeli a přesto se moc v vašem životě nezměnilo. Ale stále hledáte, stále se nevzdáváte a pokračujete. Nebo se vám v vašem životě celkem daří. Jste v pohodě, ale pořád víte, že to není ono. Možná se vám daří v nějaké oblasti, ale ostatní jsou zase na nic. Možná vyděláváte peníze, ale vztah stojí za starou belu. Možná máte v pohodě vztah, ale chtěli byste žít více v hojnosti a zabezpečit svoji rodinu. Nebo byste chtěli mít pevné zdraví, spirituální život. Víte, že byste mohli mít lepší vztah, že byste mohli být více úspěšnější ve všech oblastech vašeho života. Toužíte, aby výsledky ve vašem životě odpovídaly vašemu potenciálu, který uvnitř cítíte. Probouzí se ve vás vaše velké sny a nechcete zahnat zpět do svého nitra a chcete je projevit. Chcete pomocí svých darů a talentů sloužit světu. Hledáte způsob, jak to udělat. A nebo třetí situace. Možná už máte tyto fáze za sebou a začíná se vám dařit ve všech oblastech. Ale chtěli byste ještě víc. Mít lepší vztah, skvělou práci, vydělávat peníze, jaké chcete, mít zdravé tělo plné vitality a energie a každý den zažívat hluboké spojení se zdrojem, s vyšší silou a být plně spojení se sebou, se svým smyslem života. Pokud spadáte do jedné z těchto kategorií, tak jste nyní připraveni. Jste připraveni projít tímto transformačním online meditačním programem. Mně je jedno, v jaké kategorii se nyní nacházíte, v jaké fázi. Čeká vás více než 40-denní prožitek, který vám navždy změní život. Během tohoto programu se několikrát znovu zrodíte. Stanete se novým člověkem. Budete více to, kdo ve skutečnosti jste. Získáte přístup ke své vnitřní síle, budete žít více v proudu a harmonii a už nebudete nikdy chtít udělat krok zpět. Už jen to, že stále koukáte na tohle video a ještě jste neudělali objednávku, mě znepokojuje. Pojďte do toho. Budete koukat, co vás čeká. Strávíme spolu více než 40 dní a pokud by to bylo na vás moc intenzivní, tak si to můžete protáhnout dle vašich potřeb. Budeme odstraňovat překážky, přeprogramovávat na podvědomé úrovni a přepisovat hluboko zakořeněné systémy přesvědčení, rozbijeme to, čemu věříte, co vám brání v úspěchu ve všech oblastech. A pak nás čeká část, kdy začneme manifestovat to, co ve svém životě chcete. Už během tohoto programu se vám budou dít zázraky. To vám mohu garantovat. Také na vás čekají další skvělé bonusy v podobě bonusových meditací a úžasného bonusového, naprosto magického rituálu uctění předků, kdy budete léčit svoji rodovou linii. To, co prožijete během tohoto programu, nikdy nezapomenete. Cenu jsem nastavil tak, aby byla dostupná pro drtivou většinu lidí. Berte to jako vstupenku na tuto více než 40-denní transformační výpravu do vašeho vnitřního světa. To, co potřebuji, je váš závazek. A vaše objednávka je pro mě váš závazek. Udělal jsem to tak, aby nebylo možné udělat nic jiného, než říct ano této výzvě. K meditacím si můžete také objednat i můj Skype coaching, kdy vám osobně pomůžu s tímto procesem.
Nyní chci, abyste si přečetli tu stránku pod videem, podívali se na ty další videa, klidně i znovu. Klikněte na objednávku potom, vyplňte vaše údaje a uvidíme se na druhé straně u prvního videa a první vedené meditace.